天呐，大哥，大哥，No,大ti piace,哥，bro. no, No. adesso non ne chi ti sa usa quel gruppo, ma sì. No, io, io, io. Io ci sono qua, io ho avuto sempre Sì. Sognatevi, cretini! Sono te che qui è! Počkej, jdeme sem ke stolku a pomůžeš si ke stolku. Jako by to asi nebude takto. No, není to prdě, vidím. Já se tam vůbec nebudu udržet. Takže, stoupnu si na to. Ale musíš tou nohou se chytit, ježiši, to je blbec. On mu vleze za krk, ty vole. Jmeno. Takhle prostě. Touhle ty no. Se musíš zapřít tady za krk. Jako stát, jo. No jasně, musíš se zepřít na ty... No, no, dělej, dělej, dělej. No dělej. No, no tak. Ty si píče. Co to děláte do prdele? Ne, vzdávej to a dělej. Dobře, ještě jednou. Normálně si do té nohy, tu napni. No. Dělej, napni. Na to je blbec, kam lezeš? To je jítený. Aleši, udělej to, sundej si ponožky. On vůbec nechápe, co má dělat. Koukni. Ty takhle stojíš na tom stěně. Podívej se, tohle ho stojíš. No. A takhle seš mi zaklesnutý nártem. A mám vyset. A takhle budeš vyset. No. Cože? No tam musí tak. Oni budou vypadat takhle, podle. Počkej, počkej. Ne, touhle. Touhle, takhle bokem nechci stát. No, tak touhle mi stoupni. To je ono. O, ty pičo, ty počkej, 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 já se takhle. No, je, a teď se narovnej. A musíš do toho úhle. Tak si ví, čuráci mysleli, jo, že uděláte. To by mě teda taky zajímalo. Myslí, že jen tak se udržíš takhle, jo. Do Elka. Za nohy. Víš, já musím být tam, vole. Ty pičo. Musíš tam. Musíš být takhle. On a musí koukat tam. Musíš být takhle ksichtama sem oba. Jo. Tak ty vole, počkej. My to víš, vás, já už to vidím. Jste to viděl v televizi, ty vole, co? Wow. Wow. Ale dobrý. Myslel jsem, že bys to mýval, ty vole.